Donau Radweg je v Česku asi nejznámější a nejoblíbenější rakouská cyklostezka. A my se dneska ukážeme mezi klášterem Melk a městečkem Kremže v Dolním Rakousku několik z mnoha důvodů proč. Klášter Melk se vám může zdát povědomý z mnoha zdrojů. Do současné podoby jej přestavila barokní ikona Jakob Prantauer. Mnich Atso z Melku je jednou z hlavních postav románu Jméno růže Umberta Eka. Navštívil jej jeden z nejoblíbenějších českých králů Přemysl Otakar II. Nejlepší ale bude, když jej navštívíte sami. Klášter Melk každoročně navštíví přes 500 000 návštěvníků. Je to nejznámější budova světového kulturního dědictví ve Wachau. Mnoho turistů sem připlouvá na výletních lodích po Dunaji. Pak sem přijíždí také hodně cyklistů jako vy, ale i individuální turisté, kteří se sem vydávají na rodinný výlet. Ale sami vidíte, že klášter Melk určitě stojí za vidění. I městečko pod ním je příjemný Babylon. Procházím se rušné kavárničky, trhy s lokálními produkty a přicházím na cyklostezku pod klášterem, kde mě čeká Julie. Začátek je teda monstrózní a to ještě zdaleka není všechno. Teď se vydáš na dunajskou cyklostezku, která sahá od Pasova po Bratislavu. Ty začínáš svůj úsek v Dolním Rakousku v Melku. Specialita dunajské cyklostezky je možnost přejíždět z jednoho břehu na druhý pomocí mnoha přívozů. Prostě toho spoustu zažiješ a určitě se nebudeš nudit. Vyrážíme na Donauradweg, což je samozřejmě široký pojem. Konkrétně široký asi 1200 km celkových tras. My si dnes představíme asi jen 40 km v údolí Wachau v Dolním Rakousku, zhruba 2,5 hodinky od Brna nebo Českých Budějovic. Ale uvidíte, že i to je na jeden den až. Není divu, že jsme na trhu v Melku obdivovali právě meruňky. Je první týden v červenci a tahle místní specialita nás bude provázet po celou cestu. Ve vesničce Mitter Arnsdorf se vyhoupnu od řeky, abych navštívil jednu z rodinných firem, která wachauské meruňky, které jsou sladší než všechny ostatní a mají na to i glejt Evropské unie jako regionální produkt, pěstuje po několik generací. Ve Wachau je to součástí tradice. Najdete tu mnoho hospodářství, které mají jak vinice, tak meruňkové sady. Většinou jsou to menší rodinné podniky s příjemnou lokální atmosférou. Tady ve Wachau je to ideální spojení. Tak tahle ta meruňka pro ještě potřebuje 4 až 5 dní, ale tyhle ty už jsou hotový. Ty wachauské meruňky jsou prostě sladší. Naší další zastávkou je Špic. Ano, jsme na druhé straně řeky, ale z toho si hlavu nedělejte. Mezi Melkem a Kremží vás na třech místech mezi oběma břehy přepraví přívoz, takže můžete pěkně štrikovat a vyzobávat z nich to nejlepší. Odpoutám se na chvíli od řeky a dám si malou horskou prémii Julii. Teď se nacházíme ve Špicu. Je to moc hezké vinařské městečko ve Wachau a tady před námi vidíme Červenou bránu. Její název pochází z 30leté války, během které tu došlo k velkému krveprolití. Brána má sloužit jako připomínka toho, že ve Špicu nesmí dojít k žádné další válce. Červená brána neleží přímo na dunajské cyklostezce, ale určitě stojí za zajišťku už jen kvůli tomu nádhernému výhledu. Ze Špic až do Kremže vede dunajská cyklostezka paradoxně mimo Dunaj. Můžete si tak užít i všudy přítomné vinice, většinou terasovitě zakrojené do údolí řeky. Pokud chcete zůstat u vody stůj co stůj, jeďte po pravé straně Dunaje, kde vás praští do nosu kousek umění. Skupina výtvarníků udělala průměr 70 wachauských nosů a vystavila jej mnohonásobně zvětšený v St. Lawrence naproti městečka Weissenkirchen, kde na oplátku místní postavili na břehu oko. V
bez jeho mrknutí můžete opět přejet na druhou stranu, protože Weissenkirchen jsou taky pěkný městečko. I všude přítomné vinice se po chvíli stanou estetickou normou, na níž rádi přistoupíme. Doprovodí nás do dalšího městečka Joching, kde ještě všechnu tu vysokou úroveň převyšuje dvůr s úžasným geniem loci. A navíc konečně ty meruňkové knedlíky. Máme vždycky velkou radost ze všech hostů, kteří k nám přijedou na kole a zastaví se ve vinařství na občerstvení a sklenku dobrého vína. Nebo třeba na meruňkové knedlíky, protože je právě jejich sezóna. Teď ale musíš ochutnat i víno. Riesling s meruňkou je dokonalá kombinace. Je čirá radost, prostě mají kombinace, která exploduje radostí. Super. Dunaj nás doprovází celou dobu a svádí ke koupání. Jednou z dobrých příležitostí může být pláž u kempu Rozac. Slyšíme tu i češtinu, což je vzhledem k oblíbenosti a blízkosti Donauradweg přirozené. Na druhé straně obdivujeme modrou věž městečka Dürnstein. Dürnstein je dalším historickým městečkem na trase. V jeho středověkých uličkách je lepší na přání místních sesednout z kola. Stráží jej hrad, který nedobyl nikdo jiný než Richard Levý srdce. A naše srdce zajásá, když se konečně dostane na to slibované víno. Přijíždíme do vinařství Domén Wachau, kde nám vysvětlí, co je v kraji Wachau největší doménou. Naše údolí je velmi malé a úzké a není tu zrovna rovina, ale víno je jedna z mála plodin, kterým se daří i na kamenitých terasách. A u nás se mu daří opravdu výborně. Navíc je tu vlhké klima, které vínu velmi svědčí. Pochází odtud nejlepší veltlínské zelené a Riesling v celém Rakousku. Vína jsou hodně strukturovaná, ale současně svěží a živá. Kombinace jednoho z nejlepších veltlínských zelených a jednoho z nejvyšších limitů hladiny alkoholu na bicyklu hned za humny činí z Rakouska a Wachau asi jednu z nejzajímavějších lokalit pro milovníky vína a cyklistiky. Propluju posledními 7 kilometry po proudu a ocitnu se v přístavu městečka Krems, česky Kremže. Mimochodem, celou naši dnešní trasu a mnohem dál tam i zpátky můžete opravdu proplout. Výletní lodě na Dunaji nabízí spoustu možností a nevšední zážitek, který je s českými poměry nesrovnatelný. Z nábřeží zamířím do města a přemýšlím, jestli odtud opravdu pochází kremská hoštice. Ano, ale fakt jí tak říkáme jen my. Z úvah mě vytrhne krásná moderní stavba, kterou byste v poměrně nevelkém městě nečekali. Téměř stejně velké Klatovy mají taky pěknou galerii, ale takovýhle Kunsthaus byste u nás nenašli ani v Plzni. Krems je centrem výtvarného umění. Máme zde mnoho muzeí a toto je z nich nejvýznamnější. Muzeum vzniklo podle současných trendů a vypadá jako socha. Nabízí nevšední zážitky pro všechny naše návštěvníky. Kde je psáno, že cyklista nemá rád výtvarné umění? Mně to spojení přijde docela zajímavé. Ovšem, že Kremže nabízí i klasická lákadla historického města. Velkorysý park, obchodní třídu, malebné uličky. A taky spoustu relativně levných a příjemných penzionů s rodinnou atmosférou. Říká se tady tomu ubytování u vinaře. A jak už název napovídá, má to své výhody. Místo globálního bed and breakfast je to bed and glass of wine, což je fajn. Máme vždy radost, když k nám přijedou hosté, kteří se trochu zajímají o víno. Moc nás baví, když si spolu můžeme popovídat o víně a historii našeho podniku. Prostě rádi poznáváme nové lidi. No, viděli jste a slyšeli jste mnoho, ale projet a prožít si to musíte sami. Bike.